To mám přijel. Velkáčku. Vespa. Aha, Kalaš. A nie, M4. Chcete niekto nabojať M4? Nechci. Ustřílí někdo? U farmy? Přijde na sebe. Hoši, tam je airdrop. Tam je airdrop, vlevo za mostem. Kde je ten? Narušu, kde si, vole? Jdu. Keď to takto príde, to sa poserá. Tuto keď niekto jebne granát. Jdem k tomu airdropu, nebo ne? To sú glupáci. Ej, to nebude vylučované. Nie to neodrobeho, nevidím. Tady, on už přestal kouřit, tady. Že kuríš? Hej, je to plné. Je tam snipa. Kryjem ťa z tej strany, keby náhodou takto. Glup, tak a ešte keby tam nebola krabica, tam ho sundám. Tak chceš? Ty pičo! Ty piči. Niekomu horí auto. Ne, já jsem to Ne. dostal přímo za... Ty Umírám. kokos, chlapci, ja mám 3,18 HP mi nechalo. Mě Sadaj. 20. Mě 20. Počkaj. Či, posílám vám dárek! Vemte mě Ale někdo. poďme headstať, lebo príde ďalší. Airdrop more. Sme traja, Jedem. 6. Dobre sme teraz, nechme. Ostaneme tu na kde? Tam někomu benzín? Já jsem vzal. Já mám benzín, jestli ja mám chceš. 2. No, potřebuju do motoru. Chce, vystup. Ja mám 2 lakarničky. Ty dve horiace auta. Ale nejdeme head, bo tu airdrop bude, dávaj head, Niko, utekaj. To auto. Kam to To letí? auto, ty vole. To taký. Kde chceme ísť? Nechceme ísť do hory tam na info? Můžem, pojďme. Potom na C5 poďme, ne? Pohorí. Tady. More Tokyo Drift do piči. Víte úplně nejvíš, na tu horu. A podle mě to bude končit. Pišta ide ako ten. Pišta nemá vodičák. Ale bacha, to niekto bude, to je... No jo, tady už bacha, na tu horu, úplně nahoru. Žiješ? Ty letěl? Chcem ísť až tam hore, na tú ranu? A já bych šel až tam. No. Počkaj, jak tam Pišta tu skáče moje, jak zapalková škatulka z vrecka. Vyjdeš s turbom, vyjdeš more. Pozri tam, jak ide hore. Máme snipu, tak come on. Musím dohealovat, ty vole. Nice, tak bych to zakempil. Okay. Pičo, nepředně, vole.
Bo ty bardzo śmieszny niż ta. Ja nie mam len M4 a brokownicą. Chuju, przestań. Prozradíš nás, pičo. Vidím auto na ENE. What? Jdeme do města. ENE. Na čo, však je v horách, dobré je. Jde Na teraz. hejka, vchádza na do hejka města, máš vidíte nějak, to? máš toho skin? Nie, asi ide smerom sem pôjde to auto. A kde ho vidíš? ENE. Smer. Už ho vidím, jo. U benzinky. Teď u benzinky. Možná tu je, že by stade nešli, vieš. Další auto, tam u domu, mezi činčákama. Teď Hej, se míjí, teď půjdu jak kdyby vedle sebe, no je, jo. teraz vybral z vecka mobil. 3 auta. Tam dole, SE. Narušu, pojď. To asi netrafíš. To nedám snipou vůbec. Ty vole. To je moc ďaleko. Ja treba zbytočne. SE pri tej onej pizzerke, či čo to je. A my sme dobrí jedno teraz. auto. My zatiaľ dobre sme, vieš. Jedno auto je pri strome, Hej, vidíte, ne? však to bude tady končit, uvidíš, to bude tady na vrchu někde končit pak. Vybrali ste za auto tak kokotiny ináč. Máš. Buggy. A to už sér. Máš píči. Batlak si vyber, ty vole. Hoši, zamávejte jim do město. Hej, nie, a zozadu chvíľu príde a nás vybijú. Tam další auto stojí, kde si tam. V centru. Pick up. Policejní stojí tam u těch činžáků. Nalevo. Tož to Pleasant Valley? Ty vole, to by byla sranda, kdyby to končilo ve městě. To nebude. To se mi stalo jednou, Víš, jedinkrát. Tane, že tam ostaneš sám teraz? Pese. Jestli máš město. Ideš ho pozrieť? Já jsem myslel, že to chce rozjet a skočit, ty vole, tady. Nie, ty choď odo mňa. To je debil! Si kokot. A jako pomaly tuto střílí auto, hej. Ja iba tu ho dávam. Kade ideš, ty kokot? Ja sa normálne bojím. Ja si radšej sadnem do auta. Koľko, on low je to ten robí. Jo. Robíš nervy, pišno. Hej, tu stoj. Ty kokot. To auto tam furt stojí pri tom strome. Aby som nevtol Hej. niekde. Či při stromě, no stojí u těch činžáků, druhý stojí tam v centru benzinky. Na té hlavní křižovatce. A které strom? Jo, tam, ten jeep, jasné. To ste si ešte doteraz nevšimli. Ten Jeep. Tam na Nie. Ečku? ESE. Máš pri strome Jeep tuto kúsok. Za Romero, za obchoďáka. Ja vidím, tu je dole. Nič. Ešte raz ináč skočíš a celkom sa ti rozjede to auto. Čo by Aj s nemohlo. tebou. No. Dobre sme, nič, oni musia tu prísť. Hej. User joined your channel. Nič To to už by- môže. Víte, to už bouchne, vole. No už je pěkný výletčí. No. Rozbehni to a vyskoč z toho. Tady z tohoto, dívej se tady, jak stojí Hamixo, dívej, tady. Chudák auto, přežilo. Na koles. To je návnada, to niekto zabere. To jo, no to bys tam možná mohl nechat, do toho jednou střelíme a vyhodíme celý tým. Osviečky, netreba.
No, choď. Ještě raz a uvidíš. Já se seriózně bojím, já nevím, Sky, ty. Tady má toho, dívej se, pišta. Otoč se. Vylez z toho auta. Dívej se, a tady má to pust. Tady stojíme my, tady na tom hrbole, jak skáču. Tu na hej. Hej. Bacha v piče, bacha. To on nás prejde. Schovajte se. A nie, že pište, ty skočíš, zabudeš stisnúť. More, už to nahrávám, hej. Pojď, dávaj. Ty si chuj. Ty jsi kokot. Kámo, toto jde na YouTube, ty retard. Už se střílí za nama někde. Bože, ty jsi kokot.